eu já tinha o WhatsApp ligado. Gente, é o WhatsApp e ela vem dar um novo vídeo. Aneska. E to. Peraí, escuta. Já sou de novo agora. Tá, gente, eu vou ser legal, mas então não vai olhar. No, jak jste si z názvu mohli všimnout, je to Varakelomiato. Takže dneska je to, já nevím, vlog, jo, je to vlog. A dneska to bude takový vlog, kde vlastně bude unboxing MP3, jo, ok, takže jdeme na to. Takže já jsem tady někde měl tu MP3, přišla mi v takové krabici, ale já nevím, kde teďka je, takže... Takže se musím jako uknout, já jsem ji někam zahrambantil, protože jsem si to dala schystal. Takže tady to je. Myslím, že je to tady tohle. Podle mě by to mělo být. Podle mě to by mělo být ono. Takže to, jo, je to. Jestli byste se ptali, kde mám tu krabici od MP3. Tady je. Jo, už ho mám, tady je. A už mi to přišlo v takovém obalu od Sony Xperia. Nevadí. Ještě jsem chtěl říct, doklady jsem vyndal, abych jich tady nemusel házet, ale na MP3 jsem se ještě nepodíval. Jdeme na to. Podívejte se první. Jestli tam opravdu je. Tak, já se teďka kouknu. O, je tady fakt. O. Ale proč mě to přišlo v takovém obalu? Asi neměli od toho obal. A to je úplně jedno. Takže, takhle vypadá. Jako malá. Já ji zapnu. Jo, takhle se vlastně zapíná. Já myslím, že... Čekaj, to zavostřím. Je to... Jo, prostě takhle se zapla. A... Jo, tady mám vlastně, tady máte, jestli to, já nevím, jestli to uvidíte. No, teď se vypla. Já mám tady vlastně takový svítilko. A vy to asi neuvidíte, protože to nejde zaostřit. A prostě takhle to svítí. A jsou tam různý písničky. No, jako testy různý. Jako ne, já si tam... Ještě tam nejsou žádný písničky, protože si jich tam ještě musím stáhnout. Jsou tam jenom nějaký testy. Takže si to musím stáhnout z tabletu do MP3. A... Cože? No a teda takhle nějak vypadá ta MP3, já už vypnu. Tak. Jo, takže takhle nějak vypadá. Je docela taková... Jo, máte tady i takový to, kde si to vlastně dáte takhle třeba, nebo takhle, takhle jo, já vám to ukážu. Takhle třeba takhle do kap, takhle.
Takže tak. A tohle bude asi všechno z tady toho pětiminutového videjka. Ani ne. Spíš jo. A teda... Počkej, hned se zkusím. Ty krása. Ty trhá vlasy. Si můžu tím střel vlasy. OK, takže ještě můžu říct, že takhle nějak vypadá ta krabička té MP3. A dívejte se, jako nevím, proč to přišlo pod. Teď se mi to zase seklo. Takže asi musím počkat. OK, man. Takže asi počkám. Dělej. Dobrý. Tak, nevím, proč je to od obalu od mobilu Sony Xperia tady. A já nevím, proč je to tak. Ale mě to takhle občas chodí z nějaké jiné krabice. No a ta krabice se mi ještě asi bude hodit. Asi jo, ještě. Asi se mi ještě bude hodit. Takže tu si nechám. Tahle krabice se mi ještě bude hodit. A teďka vám něco ukážu a jestli uhádnete, co to je, tak vyhrajete tenhle náramek. Takhle vypadá. No a když uhádnete, co je tohle, kde to mám? Tady. Ukážu vám jenom jednu stranu. Ale rychle vám to ukážu. To asi už víte, co je. Ale to není všechno. Ukážu vám dvě věci. Dvě věci musíte uhádnout. Jo. Takže. Doufám, že víte, co je tohle. Doufám, že víte. Takže musíte uhádnout, co je tohle a co je tohle. Já vám to ukážu zblízka. Takže co je tohle a co je tohle. Musíte uhádnout, když to uhádnete, dostanete tenhle náramek. No a musíte napsat, co to je, ty dvě věci a dostanete tenhle náramek. Když to uhádne hodně lidí, tak vlastně si někoho vylosuju, nebo prostě někoho vyberu a ten dostane tady tenhle Lemont náramek. Tady tenhle, dívejte, takhle se vleze na ruku pěkně. Takhle pěkně na ruku se vleze. Pro nějakou tlustou ruku. Jako ne. Takže dostanete tohle, ale musíte mi napsat dolů do komentářů, co to je, ty dvě věci. A váš Facebook. Pokud nemáte Facebook, tak e-mail. A pokud nemáte e-mail, tak jste v prdeli. Jo? Tak jste v prdeli, když nemáte e-mail. A po případě Skype. Pokud nemáte ani to, ani to. Pokud nemáte Facebook, ani e-mail, tak po případě Skype. Pokud nemáte ani Skype, tak jste v prdeli. Jo? Takže... Tady tohle náramek můžete vyhrát, nezapomeňte. Jo, a jak jsem říkal, song bude v popisku videa, na začátku videa, jak jsem tam dával ten song. To je vlastně úplně ten stejný song, jak jsem dělal tu pravdička nebo úkol. Jo, takže to je úplně ten stejný song, ale dám ho tam. Takže tohle bude všechno z tady toho videjka. A zatím... Čau! Show it, lidi.